Čau lidi, tady je Lila a dneska tu mám nový video. A tady těch vlasů si nevšimejte, to je jedno. Dneska tu mám ASMR video, tak jděte se na něj určitě podívat. A jdeme na to! Tak, tak, jako první tu máme princezna. Je to takovýhle to razítko, vytisknete to na papír princezna a je to jako v pohodě. A teď budu potichu a chvilku budu něco dělat s tím a potom se vrhneme na další věc. Tak už mi jde zvuk, tak můžu natočit další video pro tebe. Lidi, můžete se těšit, můj brácha jde natočit další short, tak se na něj můžete podívat. Tak, jdeme na další věc. To si někdy určitě přečteme nějakou stránku. Deník malého poseroutky, poslední kapka. Nikdy. Napište do komentářů, jestli byste to chtěli teda přečíst. Ne, nikdy. Držu. Jenom komentuju, co napíšou tvoji lidé. Milý. Kanál, tady přidat. Jo, a pokud to nevíte, tak mám ještě jeden kanál, kde se jmenuje Max 18 Maxi. Max je M-A-X, Max 18 a M-A-C-X-I-E, Maxi. Maxi. Tak máme tu další věc a je to voňavka. Jak nemám moc dlouhý ty nechty, až budu větší, tak to budu dělat líp. Možná to neslyšíte, sorry. Mám tu svůj make-up, který zase tak nepoužívám. Tuhle sobotu jsem ho měla a byl docela dobrý, jenom se trochu vypadá divně. Takový jako, jak je na tvářenku, takové trochu tvářenka. To máme rtěnku. Napište do komentářů, co byste chtěli ještě za další ASMR. Chudák Albert. Chudák, on ho brácha natáčí. Určitě znáte Dukyho, vy jste měli 3 lidi, podle mě jste u něj měli odběr a... Neznají. Nikdo mě nezná. Pokud ho znáte, Duky, tak napište do komentářů.
pro další part. Napište do komentu, jestli chcete další part. Čus.